Takže nazdar všichni tady Gradinovci, tady vás všechny zdravím u dnešního dalšího videa a dneska je to poměrně důležité video pro hlavně hráče Terrarie na PC nebo na notebooku prostě této verze. Jde o to, že se zakládá nebo je ve vývoji nový server Terrarie pro na CZSK pro Československo, nýbrž když jsem si teď koukal, že jsem si hrál Terrarii, tak prakticky není žádný pořádný server. No tak jsem se rozhodl, že to ještě jednou zkusím. Víte, že před půl rokem, no už to bez skoro 3/4 rok, tak už vlastně Terrariový server byl, jenže tam byl jeden velký problém. Nebylo tam umožněno to, že lidi tam vlastně mohli chodit se svými prostě singleplayerovými postavami. No a potom tam vlastně mohli si nagivovat věci přes Terraform nebo přes nějaký ty programy a přišli tam hlavně s nějakýma věcma, kterým prostě a nebyli narovno těm hráčům, kteří tam chtěli normálně začátečnicky hrát a s těma kámošema prostě hrát a neměli nagivovaný věci a takový všechny sračky. A to je právě vyřešeno, takže to je teďka velká výhoda toho serveru, že to jsme konečně vyřešili. No, IPinu vám ještě nebudu ukazovat, ale chytrý člověk si to stejně zjistí. Jde o to, že tam teďka potřebuje ještě na pár dní, než ten server spustíme, potřebuji tam sehnat nějaký admin tým, což jsou 2-3 lidi. Takže prosím vás, vy, kteří už tu Terrariu máte prostě docela hodně ohrátou a chtěli byste, nebo máte chuť zkusit admina na tom serveru, takže prosím tě kontaktujte buď na Facebooku, nebo spíš radši na Skypeu, bylo by to ten Skype lepší, že je v popisku videa a mohli bychom se domluvit a byl bych velice rád, kdybyste mě teda ozvali a zkusili to dát nějak dohromady. Máme tam T-Shock, což je ten nejznámější nebo nejzákladnější plugin pro tu Terrariu. Už se s tím tam trošku hrabu, už to tam nastavujeme, takže už tam jsou nějaké věci hotové, ale pořád se tam ještě něco musí dodělat a právě potřebuji kvůli tomu mít hotový taky ten admin tým, aby se to třeba už mohli přišít nebo teďka ještě o víkendu vlastně ten server spustit. Pojede to na verzi 1.2.4.1, což je taková taková nejzákladnější, myslím, že nejnovější nebo prostě nejstabilnější. Takže na verzi 1.2.4.1. No a to by bylo pro dnešní video všechno, hlavně mě jde o ten admin, takže pište mi, vy, kteří hrajete Terrariu, hrajete ji dlouho a umíte ji. No a já bych se s vámi rozloučil, děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, si můžete přijat odběr, anebo pokud máte nějakou otázku, tak určitě napište pod video. Já bych se s vámi rozloučil, vidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau.